Já vám něco povím. To snad není možný. Tohle už je třetí tričko, který mám dneska na sobě, abych mohla natočit tohle video, protože jsem si obě ty předchozí trička ušpinila. Jedno jsem si polila kafem a na to druhý, bílý, mi spadla pecka z nektarinky. To jenom tak na úvod, abyste věděli, jak se mi to dneska daří. Ahoj, já vás vítám u dnešního nového videa. Dneska to budou odpadky, prázdné obaly, spotřebováno. Já vám to ukážu. Já vám ukážu tu nádheru. Já vím. Myslím, že žádného úvodu netřeba a rovnou se na to vrhneme. Opět, žádný velký systém. Všechny produkty, o kterých budu mluvit, budete mít nalinkovaný v popisu tohoto videa, kdybyste chtěli znát nějaký přesný název něčeho. A protože jsou to zvětšiny věci, o kterých už jsem v nějakých videích, ať už v oblíbencích, v objevech a zklamáních nebo na Instagramu mluvila, tak to vezmu stručně, to hodně, abych se ty tešky dneska chtěla zbavit, takže jdeme prostě na to. Jako první tady mám Clinique ID, je to vlastně taková ta péče, kterou si můžete nakombinovat podle sebe. Já tady mám teda tu fialovou cartridge a Dramatically Different Hydrating Jelly, což je ten průhledný gelovej, prostě ta průhledná gelová hydratační báze. Za mě úplně skvělý, poměr cena výkon naprosto bezvadný. Opravdu to krásně hydratuje, tu pleť to nezatěžuje, neucpává to pory, je to krásně hydratační. Ta fialová cartridge by měla být jakoby protivrázková, obsahuje nějaký složky podporující vlastně takovou tu jako elasticitu té pleti. Není to vyloženě protivrázkový, jako že by v tom byl retinol nebo tak, to ne. Každopádně já jsem byla velice spokojená, rozhodně můžu doporučit, já už jsem vám doporučovala i několikrát, já jsem měla toho Dramatically Different Hydrating Jelly i samostatně, bez vlastně té možnosti dát tam tu cartridge, je to vlastně jenom ten gel s pumpičkou, ale je to skvělý hydratační produkt, který se skvěle chová pod make-upem a opravdu velice dobře hydratuje. Pokud máte hodně suchou pleť a chybí vám tam ta lipidová vrstva, tak samozřejmě čistě hydratační produkt vám na to stačit nebude, ale tohle je právě skvělý, že si na to můžete dát buď nějaký ještě hutnější krém, olejovější krém nebo nějaký olejček a ta pleť je potom opravdu krásně a důkladně zhydratovaná a ta hydratace v té pleti zůstane. Za mě je Clinique ID bezvadná péče a rozhodně mohu doporučit nejenom teda tu fialovou cartridge, já jsem měla i tu zelenou, ta je proti pupínkům a potom jsem měla ještě tu modrou a teď si nejsem jistá, na co je ta modrá, na co je ta zelená. Každopádně budete to mít nalinkovaný dole, můžete si to přečíst, ale jedna z nich je na pupínky a druhá je na texturu a s oběma dvěma jsem taky byla velice spokojená. Jako další tady mám, to je špinavé. To jsem nečekala, to mi opět do té tašky něco vytaklo, jako úplně v každém videu se spotřebovanými produkty. Takže žádná novinka. A já mám pocit, že se mi děje něco divného na puse, já se jdu radši podívat. Já jsem si v rychlosti zkontrolovala lesknarty, protože jsem měla pocit, že mi to dělá něco divného na těch rtech, takže opraveno a snad už to teďka bude dobrý. Každopádně tohle je odličovací balzám Superberry Dream Cleansing Balm od značky Youth to the People. Je to tuhej, olejovej, odličovací balzám. Já bych si ho znovu určitě nekoupila. To řeknu hned na úvod. On jako není špatný, určitě chápu, že nějaký svoje oblíbence si asi najde, ale já jsem nebyla spokojená s tou texturou, ona sice jako dobře tála, ale než jste ji dostali do té fáze toho tání, tak jste si vlastně jako museli vyloupnout nebo jako nabrat takový jako hrudečky a než se vám to podařilo rozpracovat na tom obličeji, tak mě nějaký jako popadaly, celkově mi přišlo, že toho odličovacího balzámu spotřebovávám mnohem víc než takových těch klasických olejových, krémových, jako je Yves Lom nebo Emma Hardy. Ta textura mi prostě trošku vadila, navíc mi nepřišlo ani, že by to byl ten nejlépe odličující odličovací balzám. Myslím si, že právě Yves Lom i Emma Hardy odličují o kousíček lépe. On teda odličuje dobře, já mu to nebudu ubírat, ale prostě úplně jako nenadchl mě, takže mám tady spotřebovaný krém a já si tady vyndám, protože vidím, že tady mám spotřebovaný ještě jeden tělový krém. Takže mám tady spotřebované dva tělové krémy Rituals. Jsou skvělý, opět výborný poměr cena výkon, ty krémy nejsou nějak extrémně drahý, jejich velké množství opravdu krásně zvláčňou, hydratují tu pokožku, ta pleť je potom hezká, zároveň nejsou až moc mastní, dobře se vstřebávají, takže se můžete po chvíli normálně oblíct a nemáte mastnou třeba noční košili a tak podobně. Každopádně já tady mám dvě parfemace, mám tady, oni jsou to teda obě limitky, takže každopádně tohle je ta tulipánová,
Je to Amsterdam Collection, která voněla tak jako čistě, mídlově, květinově bych to nazvala. Ano, taková čistá, svěží, lehce květinová vůně. Tahle vůně úplně není můj top favorit, ale se rozhodně byl můj top favorit. A já jsem říkala, že to je tělovej krém, ale on to není tělovej krém, já tady držím v ruce body scrub. Takže se omlouvám, tělový krém, ale potom tady mám body scrub, oil therapy body scrub, Serendipity od Rituals a vy víte, že já tuhle vůni zbožňu. Teď jsem si to obtiskla na bradu i na tvář. Každopádně, tohle byl takový ten klasický solný tělový peeling, který v sobě obsahuje velké množství olejů, je poměrně hrubý, pokud máte hodně citlivou pleť na těle, tak to asi není úplně to pravé pro vás. Ona se ta sůl sice rozpouští, ale pořád je to ten jakoby hrubší peeling na tělo. Já to miluju, já jsem potom měla úplně nádhernou, jemnou, hladkou, hebkou pokožku a navíc opravdu vyživenou z těch olejů a ta vůně Serendipity. Já ji miluju, já se prostě budu muset jít podívat, jestli ještě někde tuhle limitku seženu, protože ta za mě je zatím úplně, úplně nejlepší. Řekla bych, že Serendipity asi trumflo i Ritual of Tsuru, tu červenou vánoční kolekci 2-3 roky zpátky. Tohle je naprosto boží, úplně já jsem to milovala a vím, že spousta z vás si to na moje doporučení koupilo, takže nebudu tady dál zbytečně zdržovat. Já bych přisáhla, že jsem ty tělový krémy spotřebovala dva, ale asi ne. Našla jsem tady Serendipity ještě Soothing Bath Foam. Nevím teda, jestli byla ta koupilová pena sklidňující, to nevím. Ale byla božská, protože měla právě tu vůni Serendipity. Nepřišlo mi, že vysušuje, myslím si, že tam byla i kapka nějakých těch olejů. Ano, je to tady napsaný. Nebylo to vyloženě hydratační, jako když si dáte do vany koupelovej olej, ale nevysušovalo to a prostě to úplně božsky vonilo, takže tohle bych si taky 100% koupila znova, i když musím říct, že ten peeling asi za mě jako by lepší. Ta vůně byla taková jako intenzivnější, asi i díky tomu většímu množství olejů jste potom voněli úplně božsky a strašně dlouhou dobu. Ještě jsem tady našla Ritual of Mer Body Scrub. Tohle je teda ta původní řada Buddha, teď se jmenuje Ritual of Mer. A je to taková lehce pomerančová, lehce dřevitá, taková jakoby spíš klidnější, těžší, jemnější vůně. Není popravdě úplně moje nejoblíbenější, ale ten peeling je úplně stejný jako všechny ty ostatní peelingy. Ritual to znamená hodně soli, která se velice pomalu a pozvolna rozpouští a hodně olejů, takže opravdu tu pokožku vyživujou. Pokud máte rádi takový ty jako hrubší, takový ty pořádný peelingy a zároveň ty, které obsahují oleje, aby ta pokožka i potom, co se jakoby spláchne, byla zjevně vyživená, se nechce říct hydratovaná, olej sám o sobě samozřejmě nehydratuje, ale taková jako prostě opečovaná. I když teda zrovna Ritual of Mer není úplně moje nejoblíbenější parfumace, takže tu bych si znovu nekoupila. Od značky Institut Estederm tady mám celulární vodu, celulární spray, mlhu na pleť. Je to vlastně celulární proto, že by ta struktura té vody měla imitovat tu vodu, kterou máme v těle, tu buněčnou. To znamená, že by vlastně to mělo být úplně skvělý. Říká se, že tenhle spray je vlastně stejně účinný, jako když si na pleť dáte sérum. Já mám tuhle vodu mlhu velice ráda. Ona opravdu jako krásně hydratační a tu pleť dělá hezkou. Samozřejmě za mě osobně to nenahradí sérum, ani krém, ani nic jiného, ale pokud používáte hydratační vody a chcete do nějaký investovat, já jsem s touhle popravdě byla spokojená, ale aby byla úplně upřímná, pořád je to prostě jenom voda. Pokud vám přijdou vody na pleť, mlhy, spreje jako blbost, tak vám bude jako blbost připadat i tahle, asi vám to život nezmění, ale já mám několikátý balení a mám ji právě docela ráda, protože vidím, že je opravdu velice příjemně hydratační a ta pleť je prostě potom taková hezká, osvěžená a nepoužívám ji teda jenom jako skincare, ale i během dne na oživení, když ta pleť je opravdu jako přeschla, takže za mě tohle dobrý, ale s tím ale. Dva spotřebované Balmain produkty, ale myslím si, že jich tady bude víc. Mám tady spotřebovaný Sun Protection Spray, což je UVA a UVB ochrana na vlasy proti slunci. Stejně jako si pleť a pokožku na těle mažeme SPFkem, tak tohle je vlastně jakoby SPFko na vlasy.
Ale zároveň je to produkt, který je hydratační a nezatěžující, to znamená, pokud ležíte někde na sluníčku u bazénu a opalujete se, chcete ochránit ty své vlasy, zejména doporučuji, pokud jste odbarvený blondýnky, protože to vlastně ty vlasy nejenom teda ochrání, ale zároveň je to i lehce vyživuje, takže potom z toho sluníčka nemáte přesušený, což určitě znáte, pokud jste u moře a opalujete se, tak ty vlasy potom jsou takový, no prostě ne v úplně top kondici, takže tohle je naprosto bezvadný, doporučuji a používala jsem to teda i na Elenku a díky těm hydratačním a jakoby kondičním účinkům pomáhá potom, když si chcete ty vlasy potom, co jste leželi někde u moře, rozčesat, tak tomu taky pomůže, takže za mě úplně bezvadný a rozhodně budu používat i nadále. A mám tady Leave-in Conditioning Spray, což je za mě podobný produkt minus to SPF-ko. Tohle je produkt, který vlastně opravdu funguje jako kondicionér, ale zároveň velice, velice lehký a je to teda leave-in produkt, to znamená, že vy po umytí nastříkáte do těch vlhkých vlasů, to mi přijde, že funguje úplně ze všeho nejlíp, ale na druhou stranu můžete ho používat 100% i na suchý vlasy, já to dělám poměrně dost často, teď jsem si právě třeba koupila ten Ash Toner, což je vlastně takový ten jako hydratační fialovej spray, aby potlačil ty žlutý tóny v blond vlasech a funguje vlastně na stejném principu, že těm vlasům dodá hydrataci a zároveň pomůže s rozčesáváním a ty vlasy jsou potom takový jako hezčí, podajnější, nepůsobí tak suše, takže tohle to je bezvadný a navíc to nezatěžuje, takže pokud si to nenastříkáte ve velkém množství přímo na pokožku hlavy, tak podle mě nebudete mít problém ani s tou zátěží, takže i ideální pro někoho, kdo ty vlasy má opravdu hodně jemný. Já ho používám do délek zhruba od téhle části a s nějakým zatěžováním nebo maštěním vlasů jsem nikdy neměla problém a opravdu pomáhá i s rozčesáváním a já vlastně střídám tenhle klasický leave-in conditioning spray s tím Ash Tonerem, který není tak účinný, co se týče těch hydratačních a jakoby rozčesávajících se účinku, ale zároveň vlastně dodává těm vlasům takový krásný světle fialový nádech, takže tyhle dva kombinu a taky rozhodně je to můj oblíbenec. Jako další tady mám dva produkty Dior. A to jsou tyhle dva produkty vlastně z té Dior řady péče o pleť. Konkrétně tady mám micelární vodu a Eye and Lip Makeup Remover, takže odličovač na oči a rty. Já si začnu tou micelárkou. Ta micelárka je skvělá. Mně přijde, že často začínám s tímhle stylem a vy víte, že potom přijde recenze, která asi nebude úplně doporučující, ale není to kvůli těm vlastnostem. Ta micelárka je opravdu dobrá. Poradí si v rámci možností i s řasenkou. Já osobně si myslím, že na řasenku je právě lepší používat nějaký cílený produkt, nějakou cílenou péči přímo, která je vhodná na řasenku. Ale i tahle micelárka si s tou řasenkou poradí, jenom tomu budete muset dát větší čas, což je takový ultimátní test, jestli ta micelárka dobře funguje. Na té pleti nedráždí, velice příjemně voní. Ta pleť je potom osvěžená, není vysušená, všechno v pořádku. Byla jsem s touhle micelárkou spokojená a je to Dior, Dior je moje srdcovka. Na druhou stranu, já musím uznat, že podobné vlastnosti minus ta vůně má třeba Bioderma. Bioderma je skvělá micelárka a já jsem neviděla zas až takovej rozdíl v používání, respektive v té kvalitě toho odlíčení mezi Bioderma micelárkou a touhle Dior micelárkou. Typuju, že tahle bude o trošku dražší, takže pak je jasný, že asi zvítězí ta trošku levnější varianta, samozřejmě pokud si chcete dopřát nebo vyloženě máte stejně jako já Dior jako love brand a chcete si ji koupit, tak nebudete zklamaný, protože funguje. Ale nebyla by to úplně upřímná recenze, kdybych právě nezmínila, že mi přijde, že nedělá nic extra, nedělá něco navíc oproti ostatním micelárkám, kromě té vůně. A možná, že je tam asi přidaná troška nějaký skincare, že mi přišlo, že mám tu pleť takovou jako opravdu hezkou a osvěženou, což ne po všech micelárkách mívám. Na druhou stranu to potom zvládne i toner, takže já bych osobně asi do micelárky Dior neinvestovala, ale kdyby mi někdo dal, tak bych se vůbec nezlobila, protože byla prostě dobrá. A co se týče tohohle dvoufázového odličovače na oči a rty od Dior, tak ten byl skvělý, byl teda dvoufázový, byl takový masnější, ta olejová složka tam byla jednoznačně cítit, ale za to moc hezky rozpouštěl i voděodolnou řasenku, já jsem s ním byla spokojená a protože ty kvalitní dvoufázový odličovače, zejména ty, který já mám ráda, se pohybují ve stejné cenové kategorii, tak tenhle produkt bych 100% mohla doporučit. Klidně bych si ho sama koupila, teď mi sem přišly děti, já nevím, kde jsem skončila, každopádně, abych to nějak shrnula.
Tenhle dvoufázový odličovač bych si klidně koupila, protože se vyrovnal všem těm, který mám ráda. Já jsem na ně taky docela jako háklivá, aby třeba to oční okolí nedráždili, aby nepálili, abych potom neměla červený oteklý oči, abych neslzela, nebo aby to oční okolí prostě nebylo podrážděné. Tenhle nedělal nic z toho a odličoval opravdu dobře. Přišlo mi právě, že jakoby nerozmazává tu řasenku, ale ta hezky zůstane v tom vatovém tamponku, což já mám nejradši. Určitě se vyrovná tomu dvoufázovému odličovaču od Institut Estederm, jako je ta celulární mlha, protože ten je opravdu skvělý. A tenhle Dior bych řekla, že je úplně stejně dobrý a cena je podobná, takže tenhle rozhodně mohu doporučit a koupila bych si. Potom tady mám spotřebovaný. Ano, vypadá to opravdu krásně, jako vždycky všechno ve spotřebovaných produktech. Mám tady spotřebovaný šampon a kondicionér Colors Couture od značky Balmain. Tohle je ta řada jakoby nabarvený vlasy, ale mě teda strašně sedí. Já musím říct, že mi sedí opravdu jako neskutečně. Mně to asi úplně moc nepomůže s barvou, protože já tam moc barvy nemám. Ale co se týče té kvality toho vlasu a té kombinace, respektive toho vyvážení té výživy, a jakoby na čechrání těch vlasů, tak na moje vlasy konkrétně úplně ideál. Mě to irituje, jak se ta lepenka odlepila. Musím to tam nalepit zpátky správně. Tahle kombinace prostě ty moje vlasy zbytečně nezatěžuje, ale zároveň jsou hezky vyživený, působí zdravě. Jsem s tím strašně spokojená. Tohle je v tuhle chvíli asi moje nejoblíbenější kombinace od Balmain. A taky už jsem o nich mluvila, proto to beru tak stručně. Já už jsem vám je podle mě doporučovala i v nějakých objevech a zklamáních, i v nějakých oblíbencích. Tak ať tady nejsme hodinu, což pravděpodobně opět znova budeme. Já pokračuju, mám tady koupelový olej od Jo Malone Red Roses, ten jsem si kupovala nedávno a já ty oleje od Jo Malone naprosto zbožňuju, jsou podle mě úplně skvělý. Nádherně voní, ale jakože fakt nádherně voní a jak je to ten olej, tak se vám to tak krásně vstřebá do té pokožky, ale zároveň vám to neumastí vanu, prostě celý ten zážitek je úplně kouzelný, já je zbožňuju, přiznám se, že s nima docela plejtvám, jako na jednu vanu použiju tak šestinu toho balení, takže to mám na šestkrát, já vím, ale když ono to potom tak strašně krásně voní a máte tak strašně krásnou, příjemnou, hladkou, hebkou tu pokožku jenom díky tomu, že v té vaně ležíte, ale zároveň nejste jakoby umaštěný, není to jakoby až moc, prostě je strašně krásná záležitost a navíc já od Jo Malone miluju tu jejich Red Roses kolekci, teď jste vlastně v těch nákupech a PR baličcích minule mohli vidět, že jsem si ji koupila. Koupila jsem si Red Roses? Ne, jsem si koupila Mirhu a Tonku, ten olej, ale určitě se znova vrátím i k Red Roses, protože zbožňuju tu parfumaci růží, která je taková jako přirozená, taková svěží, že tam cítíte nejenom ty červený rozkvětlý růže, ale zároveň i ty zelený stonky a je to taková jako věrná krásná vůně čerstvě nařezaných růží. Zbožňuju to a pro mě rozhodně relaxační vůně. Pokud budete mít cestu, a já to říkám vždycky, pokud budete mít cestu na Chodov, běžte se podívat do butiku Jo Malone. Běžte si přivonět, abyste věděli, co já miluju a stojíte za to, ty vůně jsou trošku níž, takže si myslím, že se vyplatí si je předem vyzkoušet, než je budete kupovat, protože samozřejmě můžete mít jiný preference, než mám já. Jako další tady mám vypotřebovanou náplň do difuzéru, ten mám teďka v ložnici, já jsem ho tam přestěhovala a mám teda vypotřebovaný Wildberry and Bramble, což je taková opravdu jako hodně silná, hodně zelená, hodně svěží vůně. Samozřejmě vždycky záleží, kolik tam ty tekutiny do toho difuzéru nalijete a taky kolik těch tyčinek tam dáte. Takže to může být méně intenzivní a pokud si tam dáte spoustu těch tyčinek, tak to může být hodně intenzivní. Já jsem si jich tam dala tak půlku toho balíčku. Tohle je boží vůně. Často mi na Jo Malone chodí dotazy, jak je to právě s těmi difuzéry, jestli jsou intenzivní nebo jsou méně intenzivní. Strašně záleží. A i proto vám doporučím právě zkusit Jo Malone na Chodově. A všechny slečny a paní, co tam pracují na Chodově v butiku Jo Malone, tak přesně vědí, jak který ty difuzéry voní a taky vám řeknou, který jsou jak intenzivní, protože některý jsou intenzivní opravdu hodně a některý jsou spíš takový jemnější. Je to právě i na základě vašich preferencí, protože ne každý má rád ty intenzivní silný vůně, jako mám ráda třeba já. A naopak někdo chce tu intenzitu, to jsem přesně já chci ty vůně cítit a chci je cítit poměrně dost. Ale na druhou stranu, třeba právě v ložnici nemůžu mít nic extra intenzivního, protože to by nesnesl manžel, takže v butiku vám určitě poradí.
Případně podle mě můžete napsat na Instagram butiku Jo Malone, který je na Chodově. Je to náš voňavý svět, je to oficiálně ten butik, co je na Chodově. Jako další tady mám spotřebovaných několik skincare produktů. Začnu asi tímhle Daywear krémem, je to teda ten 72-hodinový hydratační sorbet cream. Já jsem si ho koupila na svůj slevový kód, já vím, prostě neptejte se. Koupila jsem si ho kvůli tomu názvu. Věděla jsem, že ta řada Daywear voní nádherně svěže po okurkách a ten krém byl bezvadný. Byl krásně hydratační, byl tak akorát hustej, ale zároveň nebyl až moc těžkej, do té pleti se hezky vstřebával, zbytečně na ní neseděl. Ideální denní krém, který je opravdu hodně, hodně hydratační. Já jsem s ním byla velice spokojená, navíc teda obsahuje i SPF 15, takže uznávám takový jako spíš jemnější, mírnější SPFko, ale já jsem s ním byla prostě spokojená, neucpával mi pory, ta pleť potom prostě byla hezká. A když jsem si na to dala ještě třeba nějaký make-up, Double Wear, který má taky SPF 15 nebo IT Cosmetics SPF 50, tak si myslím, že ta ochrana byla dostatečná. Tohle teda byla veliká spokojenost, panebože, ta vůně je fakt krásná. Já musím prostě říct, že já mám tu vůni okurkovou, svěží, čistou, Daywear řady od Estée Lauder velice ráda, tohle byla spokojenost, určitě bych se ho klidně koupila znova. Potom tady mám spotřebovaný Clinique Moisture Surge. To je taky taková asi jako klasika, kterou vám nemusím úplně dlouze představovat. Klasický, krásně hydratační, dlouhodobě hydratační krém. Kdybych měla porovnat, to Clinique ID Dramatically Different Hydrating Jelly bude vhodný pro někoho, kdo chce opravdu jako minimální nulový zatížení a zejména hydrataci. Tohle už je prostě spíš takový jako klasičtější krém, bych to nazvala, ale taky dělá tu pleť krásnou. Má takový jakoby sametový finish, bych to nazvala. Nechává tu pleť prostě takovou jako pěknou, vypadá na něm i dobře make-up, opravdu dlouhodobě hydratuje, tohle je prostě klasika. Taky, kdybych neměla tisícovku dalších krémů, tak bych si ho koupila znova. Spotřebovaný tady mám i Retinol Clearing Oil od značky Dermalogica, což je retinoid a kyselina salicylová spolu v olejíčku. Je to lehce suchý olejíček, není to vyloženě takový ten hutnej, těžký olejíček, je to spíš na bázi suchýho oleje, takže pořád cítíte, že to je olej, ale nemáte potom takovou tu jako extra těžkou, hutnou, mastnou pleť. Má kapátko. Od textury teda k účinkům, já už jsem vám ho chválila několikrát. Tohle je bezvadný olejček mojí pleti, naprosto úžasně vyhovuje právě ta kombinace kyseliny, salicylový a retinoidu. Je to produkt, který pomáhá s akné, opravdu viditelně dělá tu pleť hezčí. Já ho zbožňuju, tohle je moje druhý, možná třetí balení, nejsem si teď úplně jistá, ale tenhle olejček je fakt skvělý, já ho mám strašně ráda, strašně mi sedí on svého času, když byl vlastně uveden v zahraničí. Dostal strašně špatný recenze, ale ty špatný recenze byly teda jenom proto, že na něm je napsaný retinol, clearing oil, ale ve skutečnosti tam není retinol, ale retinoidy. Pro mě to není zas až takový problém, protože retinol je víc protivrázkový, má pomoc s takovým tím jako zhutněním té pleti, kdežto retinoidy jsou vhodnější na léčbu akné a na mastnou pleť. Takže já když vidím retinol clearing oil, tak jsem očekávala právě spíš olejček, který bude pomáhat s akné. Za mě úplně skvělý, miluju ho, miluju tu texturu. Pokud máte cystický akné, tak vám samozřejmě úplně nepomůže, ale pokud se vám dělají spíš takový ty jako hormonální popínky a tak dále, tak já ho naprosto zbožňuju. Pokud milujete olejčky, doporučuji taky vyzkoušet. Rozhodně bych si ho koupila znova, pláču, že mi došel. A kvůli čemu taky pláču, a to je úplně jasný, je tahle Pharmacy Honey Potion Renewing Antioxidant Hydration Mask. V těch nákupech a PR balících jste mohli vidět. Já jsem si k tomu musela přivonit. Je pravda, že ta nová, ta ceramidová voní o trochu líp. Vy jste tam právě mohli vidět, že jsem si koupila tu novinku, tu ceramidovou verzi téhle Honey Potion, která už voní opravdu jako med. Tahle teda po tom vypotřebování ještě pořád trošku cítit tím medem je, ale je pravda, že ta nová prostě voní násobně víc, ta je jako opravdu ryze medová. Jsem zvědavá na to, jaká bude ta nová, ale teda teďka zpět k téhle klasický Honey Potion taky. Už byla v oblíbencích, už byla v objevech a zklamáních, já ji zbožňu. Tohle je opravdu jako božská maska. Já po ní tu pleť mám tak krásnou. Ona je vlastně zahřívací, takže tím, jak ji vlastně vmasírováváte do té pleti, tak ona teda nejenom hřeje, ale i změní barvu. Stane se z ní taková jako bílá krémová maska, která potom působí na té pleti. Ale
Já prostě nedokážu ani popsat, jak krásnou tu pleť po smytí té masky mám. Stejně jako už někdy minule, ale zmíním, že si myslím, že pokud máte hodně citlivou pleť, tak ta maska, jak je taková jako aktivní a účinná, tak by vám tu pleť mohla podráždit, ale pokud nemáte zas až tak citlivou pleť, máte ji normální nebo potom nějakou smíšenou, tak tahle maska je úplně božská. Myslím si, že ji s klidem snese i pleť mastná. A ta pleť je potom taková krásná, vyživená a taková prostě zhydratovaná, opečovaná, taková nabitá energií, bych to nazvala. No prostě ty účinky jsou naprosto jednoznačně viditelné, minimálně teda na mý pleti 100%. Nechává se 10-15 minut, potom se má smít a já prostě potvrzuju, že je rozhodně obnovující, hydratační, ta pleť je prostě nádherná. Určitě ji nemám naposledy, 100% si budu kupovat další. Myslím si, že tahle maska se jednoznačně stane stálicí v mém skincare repertoáru. Potom tady mám od značky Omorovica. Viděli jste, co se právě teďka stalo. Nechme to být, nechme to stranou. Budem pokračovat, ať tohle video netrvá příliš dlouho. Mám tady od značky Omorovica Refining Facial Polisher, což je jinými slovy peeling na pleť obličeje. Přijde mi, že jsou v něm nějaký mořský řasy nebo něco. Má to takovou jako temně zelenou barvu a i to má takovou jako mořskou řasovou vůni, jestli to tak můžu nazvat. Ano, potvrzuji, ale ta vůně je teda velice příjemná. To bych jenom chtěla říct, že ta vůně je opravdu jako moc hezká. Zároveň to má takový ten solný nádech, protože to je solný peeling. Rozhodně si myslím, že to nebude vyloženě pro někoho, kdo má tu pleť hodně citlivou. Celkově si myslím, že takový ty hrubý solný peelingy nejsou úplně vhodný na citlivou pleť. Možná se pletu, třeba máte citlivou pleť, používáte je, můžete mi dát vědět. Já osobně bych to asi úplně jako hodně citlivý pleti nedoporučila. Nicméně suchý pleti, která není moc citlivá, bych rozhodně doporučila, protože taky obsahuje oleje. To znamená, že tu pleť zároveň i jakoby vyživuje, ta pleť je potom hezká. Značka Omorovica patří k těm dražším, takže já bych ji porovnala třeba s tím peelingem od La Mer. Za mě osobně ten La Mer peeling je pořád o trošku lepší. Na druhou stranu si myslím, že naopak ten La Mer bude pro někoho až moc jakoby olejovej. Tohle je míň olejový, asi záleží na preferencích. Takže teď hned znova si tenhle peeling sice koupit nepůjdu, ale úplně nevylučuju, že někdy v budoucnu bych si ho znovu pořídila právě proto, že podle mě byl fakt jako dobrý a ten výsledek na té pleti byl kvalitní a ta vůně je velice příjemná. Na druhou stranu já mám trošičku radši ten víc olejový La Mer, protože La Mer je láska. A to už jsou teda jenom moje preference. Potom tady mám spotřebovaný krém na ruce od Bereda, taková instagramová masírka bych to nazvala, protože tyhle krémy na ruce jsou jako extrémně insta-friendly, ale já musím říct, že jsou i jakoby opravdu dobrý. Já se jako obvykle pokusím z prázdného krému dostat ještě kousek, abych si připomněla tu texturu, která je taková jako hutnější, hodně krémová, ale zároveň ten krém opravdu vyživí a potom opravdu zaschne. Ale zároveň nezaschne tak, že byste hned měli ty ruce zase suchý, ale zůstanou krásně jako zvláčněný a hydratovaný. A navíc ta božská vůně. Blanche je taková čistá, svěží, mídlová a vyvážová vůně. A voní nádherně a voní dlouho a i se vás budou lidi okolo vás ptát, čím tak hezky voníte a vy budete moc říct krémem na ruce. A já teďka používám Latulip, co jsem si taky koupila a to je podobný příběh. Ty krémy na ruce Beredo jsou opravdu intenzivní, pokud scháníte hodně parfumovaný, krásně vonavý krém na ruce, který bude zároveň opravdu hezky hydratovat, bude výživný, tak mohu doporučit, já jsem tomu propadla a ty krémy od Bereda mám fakt ráda a budu si asi kupovat další. Ne asi, budu si kupovat další. V rychlosti vezmu masky. Pore Remedy Purifying Mud Mask od Dr. Jarta. Je to plátinková maska, ale plátinková maska, která má na sobě vrstvu bahenní masky, což z toho dělá ideální masku, pokud si nechcete hodinu zdlouhavě smívat z pleti nějakou bahenní masku, tak můžete použít tuhle plátinkovou, tahle by teda měla být na pory a na vyčištění pleti. Já mám masky Dr. Chart velice ráda, tahle má takový jako lehký, zmatňující účinky, ale zároveň tu pleť nevysušuje, používám, když se mi nějaký pupínky udělají a jsem s ní spokojená, taky kupuju si je pravidelně, ty masky Dr. Chart. Potom tady mám novinku, respektive pro mě novinku od Dr. Jarta Porecting Solution, což je Bubbling Charcoal Sheet Mask. Tohle teda byla taky plátinková maska. To plátno bylo černý a já jsem očekávala takovou tu masku, která se po
nanesení zaktivuje sama, nebo tím teplem spletí, nebo vzduchem a tak dále, a začne bublat. A já nevím, jestli jsem měla jako špatný kus, ale ta moje nebublala. Náznaky toho, že by to jako měla dělat, tam byly na ní vidět, ale jinak nebublala, tak já nevím. Kromě bórů by teda měla i tu pleť vyhlazovat ta maska, ale já se přiznám, že to je jedna z mála masek, i když vlastně ne, takový ty rubber masky mi taky moc nesedějí, takový ty v tom kelímku, jakože napití, víte, co myslím. Každopádně tahle mi teda taky nesedí, nebo respektive mě nepřišlo, že něco dělala. Mnohem větší účinky vidím u té bahenní masky, tam je naprosto jednoznačně vidět to zmatnění té pleti a že ta pleť se potom jakoby začne dávat do pořádku. Samozřejmě musíte dát i nějakou následnou rozumnou péči, ale u téhle masky jsem popravdě neviděla ten čistící efekt, nebo ten čistící účinek, nebo ten vyhlazující účinek, ale podle mě mi jako nefungovala z nějakého důvodu. Absolutně nespochybnuju, že jsem něco mohla udělat v postupu špatně, nebylo by to poprvé, ale takhle bych si ji teda znova asi nekoupila. Potom tady mám masku od Sephory Nourishing Face Mask, to je ta ovesná. Takže žádný oves tam není, to už jsem vám vlastně říkala v tom videu, já jsem tam o tom hodinu mluvila a pak v momentě, kdy jsem to video editovala, už jsem ji měla vyzkoušenou, žádný oves tam nebyl, byla to klasická plátínková maska s ovsem, ta vůně byla příjemná, ta maska byla taková jako lehce hydratační, lehce pečující, lehce sklidňující, opravdu nic extra velkýho, je to maska ze Sephory za 120 korun, ale bylo to příjemný. Rozhodně si v budoucnu koupím znova, mně přišla jako moc fajn, taková opravdu jako uklidňující, relaxační, já mám produkty s ovsem ráda. Což už jste taky mohli vidět v tom videu, kde jsem jí vám ji ukazovala, takže tohle bylo super. Potom tady mám další spotřebovanou masku na nohy Parasoftin, toho je už druhá v pořadí, teď se chystám na třetí a asi jsem s tím spokojená. Ta cena teda není úplně nejnižší, takže to vlastně není zas až taková úspora oproti těm maskám na nohy Pečology a taky mi na podruhý už nefungovala tolik a myslím si, že to je právě tím, že jsem to nedělala po tak dlouhý době a taky už se mi ty nohy neloupaly tolik. Takže asi opravdu používat častěji a věnovat se těm nohám. Já to asi nějak shrnu ještě, až spotřebuju tu třetí masku, na kterou se teďka právě chystám, ale rozhodně tohle jsou fajn exfoliační ponožky na nohy. Tu odumřelou kůži to opravdu odstraní, dokonce i ty paty to zjemní, takže já jsem s tím spokojená. Poslední čtyři produkty. Já tady asi vezmu dva dekorativní kousky. Mám tady spotřebovaný tenhle 24 Hour Brow Control Clear Setting Eyebrow Gel od značky Douglas, který má takový ten zvláštní kartáček. On teda asi jako není úplně spotřebovaný, ale já s ním nejsem moc spokojená. Ale ten gel, jak si s tím pročesáváte, to namalovaný obočí, je špinavý, takže už to nechci nikomu jako dávat, ani ze svého okolí. Mě vadil ten tvar toho kartáčku. Přišlo mi, že to je takový ten jako strašně basic gel na obočí, že je opravdu na takovou tu přirozenou úpravu. Pokud si chcete jenom lehou lince pročesat, nepotřebujete nějaký ultra styling, tak si myslím, že vám jako nebude vadit. Ten gel není vyloženě špatný, ale pro ty moje potřeby není dostatečný. Přišlo mi, že to jako moc nefixuje a vadil mi ten tvar toho kartáčku, to už jsem říkala, takže tohle za mě bohužel ne. Potom tady mám spotřebovanou Hourglass paletku, ano, je to pravda. Opravdu tady je spotřebovaná. Není teda úplně spotřebovaná, doufám, že mě nebudete soudit, ale mám spotřebovaný, doufám, že mi to tady nevypadne na ty bílý kalhoty. To totiž nevidíte, ale mám na sobě bílý tepláky. Každopádně, tohle je paletka Hourglass a jak můžete vidět, tak mám spotřebovaný ten bronzer a mám spotřebovaný ten rozjasňující pudr, to je vlastně pudr na celou pleť. Bronzer mám spotřebovaný úplně, pudr téměř taky, zůstala mi tady ta tvářenka a problémem pro mě je, že já v té tvářence vlastně nemám skoro žádnou barvu a že ten výsledný barevný odstín na mě nepůsobí úplně dobře. Právě proto, že všechny ty produkty Hourglass, jak jsou vlastně jako mramorovaný, jak se to tam lije nebo presuje z nějakého toho stroje, tak ono vlastně každý to mramorování toho jednotlivého produktu je unikátní. A já jsem prostě měla zrovna smůlu a mám kus, kde je strašně málo té barevné složky, takže ta tvářenka na mě není vidět a je to spíš takový jako lesklej narůžovělej, ale spíš meruňkový odstín, který podle mě úplně nelichotí mému tónu pleti, takže z toho důvodu považuji paletku za spotřebovanou a už se mi moc nechce vlastně dopotřebovávat ten pudr a ten bronzer, protože už tam toho je tak málo. Že mi přijde, že si spíš budu jakoby jenom lámat štětce. Takže spotřebovaný dekorativní kousek a ano, jsem na sebe náležitě pyšná, protože jako uznejte, to se stane málo kdy, abyste dopotřebovali paletku
produktů na pleť. Předposlední produkt mám tady tekuté mýdlo na ruce od značky Panier de Sens a je to teda Liquid Marseille Soap s vůní růží Rose Essential Oil. Tohle tekuté mýdlo je božský. Nádherně, ale opravdu krásně svěže vonělo po růžích. A prostě já a vůně růží. A ta vůně byla opravdu krásná. Ono je i přírodní, takže ta vůně vůbec nepůsobila jako umělé nebo chemicky. Působila opravdu přirozeně, čistě svěže a stejně jako u té Jo Malone musím říct, že ta vůně byla krásná, taková jako svěží. Zároveň jste tam cítili ty květy, zároveň jakoby tu zelenost těch růží. Velice krásná vůně a taky mi voněly ty ruce velice dlouho. Musím říct, že co se týče té intenzity, tak některé ty mýdla na ruce a tělo od Jo Malone jsou intenzivnější, ale tohle teda vonělo opravdu nádherně a vůbec to nevysušovalo, bylo to opravdu jako příjemný, takže taky mohu doporučit, prodává se v parfumerii Fragranza, která mi to poslala už asi před 2 nebo 3 rokama v nějakém PR balíčku podle mě, ale teď jsem se k tomu dostala a musím říct, že mě to teda velice mile překvapilo, že jsem s tím byla spokojená. A úplně poslední produkt, který tady mám a s tím jsem teda spokojená nebyla. A ano, z nějakého důvodu tady mám jenom kondicionér, ale já jsem teda spotřebovala samozřejmě i šampon. Mám tady Shu Uemura, nebo teda Shuemura, pardon, neumím japonsky, Art of Hair, Yubi Blonde a měla jsem vlastně kondicionér a šampon. Já nevím, kde je ten šampon, ale já přísám, bohužel tady teďka nikde nevidím. Ale to nevadí, šampon a kondicionér na blond vlasy, to znamená, že měli takový ten fialový nádech, fialový odstín. A já nevím, ale na mě to prostě bylo málo účinný. Tenhle kondicionér měl opravdu jenom takové jako extrémně lehounce, ale jakože extrémně lehounce na fialovělej nádech. Já prostě nevím, na to, že to je poměrně drahá značka v cenové kategorii jako Alterna nebo Balmain, tak já bych prostě čekala víc. Na mě to bylo málo. Ani ta vůně mě popravdě úplně jako neoslnila. Jako ne, že by byla špatná, ale za mě je spíš taková kadeřnická. Tohle je opravdu jakoby vůně, kterou očekávám u vlasových produktů, který na mě použije kadeřnice. Doma prostě asi chci něco vonavějšího, celkově ta značka Shuemura. Já už jsem zkoušela víc věcí, mě totiž poslali kdysi dávno, taky asi 2-3 roky zpátky, já vím, já jsem hrozná, se omlouvám, nebylo to schválně, ale poslali mi toho jako víc a krásně zabalený, bylo to takový to s tou jakoby kytkou, to japonský vázání, jakože takový to origami, bylo to nádherný, ale prostě tohle zrovna, já nevím, no, mám prostě oblíbenější. Jsme na konci videa. Nebylo to tak krátký, jak jsem si myslela. Možná to se stříhám na kratší verzi, protože kdybyste věděli, kolikrát jsem se přeřekla, kolikrát jsem to všechno opakovala 100x dokola, kolikrát jsem šla těšit křičící děti, které jsou samozřejmě se mnou doma, to byste prostě nevěřili. Já jsem od tohohle videa vstala třeba prostě 20x minimálně. Takže myslím si, že budu mít co stříhat, ale jsem ráda, že to mám za sebou. Jsem ráda, že jsem vyprázdnila celou tu tašku. Už tam vůbec nic není. Napište mi, co jste naposledy spotřebovali vy a jak jste s tím byli spokojení. A samozřejmě já budu strašně moc ráda, když mě podpoříte palcem nahoru, když mě budete odebírat, pokud se vám líbí moje tvorba a taky mě můžete sledovat u mě na Instagramu. A protože si myslím, že tohle video bylo informačně vyčerpávající, tak už vás nebudu zbytečně obírat o váš drahocenný čas a na tomto místě se s váma rozloučím, popřeju vám krásný den a budu se na vás těšit zase příště u dalšího videa. Ahoj!